Čau. Zdravím vás, dvojitý F a my teď konce jakože musíš jít sem, aby tě taky viděli. A my se teď konce jakože vracíme z nákupu, což mě úplně strašně zajímá. Akorát jsme se chtěli, akorát jsme se chtěli omluvit, že minulý den nebylo video, protože já jsem byla nemocná. Strom chci na zahradu. Strom si ho vykopej. Já jsem si koupala luxusmoty, to všechny taky zajímá. Kámo, sexy strom. Ježiši. No, každopádně video by mohlo být během příštího týdne a bude to vlog a ještě chceme natáčet jiné video, což je teď fajn. S tím, že ještě bude novinka, která bude nekoukej na mě, ježišmarja díra. Každopádně ještě je jakože jedna novinka, která neví, kterou neví ani tady ale to já ji čekat nebudu, protože je to překvápko. Takže je to překvápkový vrat. Já musím někoho ukázat. Ona se strašně na to. Každopádně to bude asi všecko. Se divíš, jo? Ona je teďko jsem mě naštvaná, že neví to překvapení. Ježiši, ano, teď víte, že se jmenuje Eva. To je strašně důležitá informace. Takže nevím, kdyby nás napadla nějaká přezdívka pro Evu, tak mi klidně napište do komentářů. Protože já už fakt nevím, mě to ti říkají akorát Fapina. Ne, dobře, Fapina. Teď tam nás není vidět, se strašně klepe. To je strašně sexy obloha. Bacha. A prostě asi to je jakože všecko, že jo? Ještě něco. A co? My jsme chtěli ukázat ještě jednu sexy věc, to nám předtím neukázali. Mám luxusní nohy. No, o ty nohy to je strašně slov. Jezdí auta, koukej na nás, jako to nebude, co tu děláme. Takže podívejte si to špatně. A teď jede další auto a černý a ahoj. A teď jede auto vedle nás. Tak budeme dělat, že jako nic neděláme. Vidíte tu krásnou fotku? My s vámi sestry! Ne, dobře, ale když to opravdu všechno, ono krásně umí. Jak to? Když za chvilku... Kdo pozná, jaké je to vesmír? Super! Ještě vám musím ukázat, že to strašně sluší. Láž ze zadu. To je takový video o ničem. Ještě já bych byla o něčem, ne? O něčem? What? What the fuck? Jde auto! To není moje máma. Jo! Tohle to vypíjí máma, jo, abyste to viděli. Kláry, ty jsi nám nesvěřila. Ani už tak nic nenapadá, ale jakož to si jenom já. No, vem si to na chvíli. Mně se nechce, teď jsem tam vidět celou dobu. No, vem si to. Tereska tam nebyla vidět. Ale byla. Nebyla. Byla, nehárej se. Ale počkej, já si potřebuji učit nudle. Já tam namalím kousky toho, co tam nebudu vracet. No dobrý.